Там у нас танцы наверху. Люди ходят. А мы тут внизу. Písková pumpa byla nejdříve na parní pohon ve 20. letech, přesně 1940, bylo v těchto Дядя нам пустит паровоз. Ať vidíte, co se děje. Охренеть. Ух ты. Tam musí dát pres. Pičku, to nešaje, prosím. Ale máme třeba čuber. Jo. Все. I to, co bylo dole, už furt zaprášeno. Прикольно. Ale já potom přijdu, až se skončí. Páčky byly zhruba 120 za minutu a výkon byl asi 100 míst. Což ovšem stačilo. To je vlastně neudělá. Ono si tě to tam přitrží. Прикольно. A tam Tímhle regulátor je vlastně aktivem pouští pár do stroje. Ten druhý sloužil k kompenzaci, ta je momentálně mimo provoz, čili strojovou neovládá. A tady tím malým kolečkem tady to trochu Důkladně mazaný. a samozřejmě skrz ventily, který pohání výstředníky od rozvodového příkladu. To hlavní běhá tady, to je křížák s linicí a klikou. Samozřejmě. Tady máte Tady pod tím málo krytem- voleje, tady máte. To nezadřel. To já právě přímá dráma určitě, nebo to kafe. Ale právě už ani nekape. No to kape. Tak jsou to kapací maznice, čili logicky z nich volejí pouze kafe. Kdyby tepl proudem, jednalo by se o nepřiměřené vývání. Ну что, удивляешься? Tak vidíš, že tady ty mazničky, jsou novější. A vzhledem k tomu, že máme provoz pouze omezený, tak je můžeme zcela vyradit z provozu a často přivát. Předu tady se potlaká část, je takový průčer, poměrně malý, asi 20 cm, 30. Přesně tak a tam dvakrát vlastně to působí na velký kotouč toho středovaničského tlaku, pak se to vlastně aplikuje v současné době teda výfukovým podrobím přímo v Čechu. Původně právě ještě vývěva poháněná tou zvyslou která tam od té olnice dolů do které se poháněla. Ne, ale snížila se tím no to vlastně do 80. let sloužila jako záloha, když běžela už to má čistý jedna. Jednak pro případ povodně a jednak pro případ, že by bylo potřeba.